Tell me you believe that. Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back? Takže čau, já vás zdravím u nové kategorie videí. V každém videu uvidíte tři ukázky věcí objednané z Číny a uvidíte hodnocení, jestli se to vyplatí, nevyplatí, cenu, prostě jestli to pasuje, kvalita a tak dále. Takže začínáme. První věcí, co jsem si objednal, tak je tenhle návlek na řadičku. Je to taková prostě jenom krávovina, řekněme. Myslím, že to nemá ani moc velký účel, má to maximálně, že když pojedu v botaskách tady přejít někde, tak že si od řadičky nezamažu botasky, ale jako možná to za chvilku sundám, protože už se mi to ani nelíbí. Ale jakoby účel to plní, má to červenou barvu, tady pode mnou dole někde budete mít cenovku a dal bych tomu řekněme 3 hvězdičky na začátek. Jako další si ukážeme USB 5V zásuvku, 2,1 Ampéru, přesněji řečeno. Je to zásuvka, která má vlastně tady tlačítko, kterým se pouští plný proud. Máme tady klasický USB, takže si zapojíme kabel a já si tady po cestě můžu nabíjet GoPro anebo telefon, jo, když někam jedu dál. Tady jsem si rovnou vzal s USBčkem, cena si myslím, že byla docela přiměřená, mohlo by to být trochu líp zpracovaný, zatím funguje, nabíjí, jsem spíš zvědavý na to, že jsem zvědavý po prvním dešti, co to udělá, až do toho třeba nateče voda, protože si myslím, že by to mělo být líp udělaný třeba proti voděodolnosti, ale za ty peníze bych tomu dal tak 4 hvězdičky. No a jako třetí věc tady mám CNC páčky. Nejsou zalamovací, vzal jsem si jenom krátký. Jak vidíte, nejsou namontovaný na motorce. Proto kdyby byly funkční, tak už tam jsou. Cena, myslím, že kolem 550 korun. A největší problém je v tom, že spojková páčka tam sedí, ale všelijak se takhle vyklá, prostě je tam velká vůle, nefunguje správně, takže proto šli zpátky originály. No a větší problém nastává u brzdové páčky, která mě přišla, podle kódu jsem si našel, že přišla na FZS-ko. Takže já jsem oddělal páčku brzdy přední a zjistil jsem prostě, že tenhle váleček je moc tlustý, že to tam vůbec nesedí a že tam je potřeba takový dolíček na takový hříbek, který je tadyhle u pumpy. Takže tohle tam nesedí vůbec, jo. Takže řekněme vyhozených prostě 550 korun a nefunguje to. Prostě může takhle vzít a zahodit. Možná by to šlo, kdybych koupil tyhle ty redukce prostě třeba od Rutanu nebo od něčeho. Vím, že ty redukce vychází každá řekněme na 3-4 stovky. Najednou jsem na 800 a za 1000 korun si můžu koupit celý páčky. Originál od Rutanu. Takže tohle, na to opatrně. To moc nedoporučuji. Velice mě to zklamalo, záleží je taky, kdo je ve skladu a kdo to posílá. Ale prostě tohle mě zklamalo. Takže já doufám, že se moje video líbilo. Pokud si nechcete nechat ujít další video, tak klikněte hnedka vedle odběru na zvoneček. Můžete dát odběr, pokud to ještě nemáte. Můžete mě ohodnotit lajkem. A mějte se. Čau.